V sobotu 19. srpna se na Malhostovické Zlobici uskutečnily ovčácké slavnosti nazvané Ovenálie. Předpověď počasí zvěstovala, že bude deštivo. Patrně někde deštivo bylo, ale na Zlobici vůbec ne, takže kdo z těch, co sem chtěli přijít, poslouchal předpověď počasí v rádiu či v televizi a vytipoval si tak déšť a nepřišel, tak mohl litovat, že se nechal zpravodajstvím odradit. A díky tomu, že bylo pod mrakem, přičemž to však bylo na košili s krátkým rukávem, ale bez pláštěnky, počasí vyšlo. A bylo velmi příjemně. Tradičně zde probíhal jarmark zemědělských produktů, prodejní výstavy výrobků a šperků vztahujících se chovu ovcí a tradičnímu řezbářství, keramické výrobě, výrobě textilů z vlny, ale i výrobě klobouků či hraček, stejně jako různých kovových kotlin a kotlíků a chovatelských potřeb. Při našem příchodu začala soutěž přádání vlny do provázků, příze či nítí, dá-li se tomu tak říci. Několik soutěžících mělo za 20 minut střást 3,5 deka vlny, což většina účastníků soutěže, převážně žen, nakonec hravě zvládla. Po skončení spřádání na čas v délce 20 minut se posléze měřilo a všichni soutěžící takto spřadli kolem 40 metrů příze. Hned naproti probíhala mini soutěž ve vaření kotlíkového guláše. Soutěžili zde však letos pouze dva partnerské páry, takže to nemělo tu pravou šťávu, jako když je na ploše rozloženo 5 až 8 kotlíků. Dobrý. Máte na nás vzpomínku? Ano. No. S tím copánkem, to jsem viděl na fotkách. Jako to, protože já jsem pak jako... Tady malý. Tak vidím poprvé. Dobrý den. Dobrý den. Běhám přes. Čas máte 5 minut za sebou. To jsou umělnice. Hodně, tak to je ono, a ti tleskej. Za to upojídání halušků na čas bylo nejen děsno, ale i velká zábava. Já tady poprosím Standu, budem to kontrolovat, aby se skrvátko nehal pod stůl. Tady to vypadá velmi nadějně. Čili našlapanej, že? Tady jsme dokonce v půlce, ano. To je jedno.
Vás to ty nemáš vlád. Tady to vypadá taky nadějně. No, musím říct teda, že 227 už tady dlouho teda nebylo. Že za tu dobu, co to děláme, tak teda hrbek ten to mýval takhle, že ten jeho rekord už teda potom nikdy překoná nebyl, on už ho nepřekonal ani sám. A v podstatě jeho poslední účast byla taky nějaký už až 3,5 minuty, to už říkal, že není ve formě. Poslední slova přidat. Ale 227, super čas teda, to je úžasný. Takže kdo bude druhý? Zatleskáme, taky skvělý čas, 5 minut, 4 vteřiny. Takže jsme za půlkou. Já ti to oplatím na takový výkon. Chcete přidat, chlapci, ne? Hodně soutěžící splní. Jo. Výborně. No, jíš to zase, máš to za sebou. Další čas, to bylo 6 minut, 17 vteřin. Tak byli dobře promaštěný, co? Šlo to, jo. Byli dobře udělaný, mám pochválit kuchyň. Jo. Já bych radši měl. Takže do kuchyně pochvala, halušky byly perfektně připravené. Jak jsme na tom s časem? Časem jsme na tom ještě 4 minuty. Gratulovat, výborný čas, teda 2.27 je úplně bombovský čas. Gratuluju, potles. Na památku, ale já tričko. Jak dopadne? Jo, tak nevím.